Fotbalové faninky, fotbaloví fanoušci, vítá vás podcast Kopačák u svého 70. dílu. Od mikrofonu vás zdraví Martin a na druhé straně Jáchym. Čau Jáchyme. Čau, zdravím všechny posluchače. Za týden nám začíná jarní část Ligy mistrů a jelikož do té doby nestihne vyjít další díl našeho podcastu, tak jsme si řekli, že si projdeme postupně všechny dvojce, odhadneme nebo pokusíme se odhadnout, kdo má jakou šanci na postup a hlavně, jak ty týmy jsou na tom právě před tou jarní fází soutěže. Tak nebudeme to protahovat a hned se vrhneme na první dvojici, kterou já mám úplně asi nejvíc jasnou, a to Kodaň proti Manchesteru City. Tak jak věříš Kodani? Přece jenom Kodaň je takový tým, který je možná, když se takhle podívám na to, koho tam vidíme, tak asi takovým nejmenším, nejpřekvapivějším celkem. Tak jak věříš proti jednomu z největších favoritů soutěže, že se jim podaří? Já bych jim asi víc věřil v momentě, kdyby měli trošku větší štěstí v tom losu a narazili by na nějakého trošku slabšího soupeře, protože přece jenom Manchester City, tak si myslím, že pro mnohý fanoušky asi největším favoritem na obhajobu té Ligy mistrů a myslím si, že Kodaň to bude mít strašně těžký. Navíc se zdá, že se to zrovna trefí do takového období, kdy má Manchester City docela slušnou formu, kdy se jim uzdravili ti klíčoví hráči, jsou teďka schopní otáčet zápasy, třeba i v případě, kdy jim úplně nevyjde ten začátek. To znamená, že já Kodani asi věřím úplně minimálně, ačkoliv ten tým nechci nějak zvlášť podceňovat, protože na podzim nám ukázali, že jsou schopní hrát vyrovnané partie, třeba i s Bayernem, odehráli dobré zápasy s United, i s Galatasarayem, ale myslím si, že Kodani tady bude mít možná. Je to samozřejmě otázka, jestli to výhoda nebo nevýhoda, ale oni teďka, že jsou ve fázi přípravy, dánská liga se nehraje, začíná vlastně až po tom jejich prvním zápase ze City, to znamená, že do toho půjdou na rozehraní, zároveň možná odpočatí, ale myslím si, že to pro ně úplně výhoda nebude. Co si myslím, tak je zajímavý, že ještě dokázali ten tým trošku možná posílit, přivedli útočníka Magnuse Matsona z nizozemské ligy, který dal v Nijmegenu 11 gólů v 19 zápasech, což si myslím, že dobře ukazuje na to, že Kodaň je docela prestižní adresa, že třeba je právě hráč z Eredivizí, tak jde do Kodaně. A to třeba nejenom s vidinou toho zápasu s Manchester City, ale i s vidinou třeba těch dalších let, protože si myslím, že Kodaň je možná jeden z těch týmů, který má k dispozici vůbec jednu z těch nejtalentovanějších sestav, mají velmi dobrou akademii. To znamená, že si myslím, že i přesto, že ten zápas je dost možná pro nás nejjednoznačnější na první pohled, tak to může být hrozně zajímavý z toho pohledu sledovat, jak se ti mladíci z Kodaně popasují právě ze City. Já tady mám jako jasnou favorita Manchester City, ale neočekávám, že to bude nějaký dvojzápas ve smyslu 2x5-0. Myslím si, že Kodaň třeba doma může potrápit, ale její postup by pro mě bylo obrovský překvapení. Jo, já tady ten domácí zápas mám taky takový zvýrazněný, že celkově věřím, že Kodaň je tým, který je schopný Manchester City, když ne porazit, tak s nimi třeba zremizovat. Akorát, že ne nějak pravidelně nebo častěji, takže i kdyby náhodou se stalo, že první zápas by Kodaň vyhrála, tak ten druhý to bych asi nepochyboval o tom, že City si to pohlídají. Ale reálně ty vlastně tady na začátku svého povídání naznačil, že City teď jsou ve formě, navíc oni nemají prakticky žádný zraněný hráče, což v téhle fázi sezóny, kdy oni rok co rok vlastně se uvádí do toho svého největšího módu, kdy fakt jako poráží soupeře za soupeřem, tak to tým jako Kodaň bude mít těžký. Já bych aj si řekl, že, nebo takhle, mně se u té Kodaně líbí, že zachovala nějak ten tým, ty přátláky za stolik nenapoví, vlastně prohráli se Spartou, ale jako proti Manchesteru City to je těžký tady cokoliv nějak nacházet, že by mohlo dávat větší šanci, možná nějaká brzká červená, něco takového, ale reálně, kdyby City ztratili s nimi, tak by to bylo překvapení, ale i tak si myslím, že kdyby jako s nimi vypadli, to hodně jako takový nerealistický scénář. Jako samozřejmě může se to stát, já tady tu šanci Kodaně mám ohodnocenou 10%, protože jsem nechtěl dávat úplně nějaký mini jednotky, ale pokud jako se nestane něco super, mega, ultra překvapivého, tak City by měli přes Kodaň poměrně v
pohodě postoupit. Jo? Jako neříkám výsledkově, taky nečekám, že to bude 2x5-0, ale že třeba první zápas, kdyby vyhráli o gól, druhý, já nevím, třeba 3-1 nebo něco takového, to si umím celkem představit. To vidím asi stejně, akorát k těm procentům jsem teda ještě přistoupil, takže já dal na Manchester City 95 na Kodaň 5, no, ale je to vyjádření pravděpodobnosti toho, jak si myslím, že to vypadá s těmi šancemi na postup. A úplně bych, jak už jsem vlastně říkal, jak jsi říkal i ty, tak bych z toho nedělal závěr ten, že to jako nebude vůbec nějak vyrovnan. Samozřejmě u téhletý fáze Ligy mistrů vždycky ještě trošku zrádn to, že je tam docela velký rozdíl vlastně mezi tím prvním a druhým zápasem, protože zatímco ten první se hraje už příští týden, tak ten druhý se hraje až někdy na začátku března, takže do té doby se to může stát hodně a možná to tomu trošku, řekněme, stěžuje to tu předvídatelnost toho, protože my zhruba jsme asi schopni říct, jak na tom bude Manchester City za týden, ale už je trošku složitější říct, jak na tom bude třeba z pohledu těch zranění za ten měsíc. Ale myslím si, že tady ten rozdíl mezi oběma těmi týmy papírově tak velký, že si to City pohlídají. Já jsem ještě přemýšlel nad tím, že Kodaň není teď týmem, který by měl nějakou fantastickou sezónu. Oni jsou v lize třetí, v lize mistrů jasný, tam je to velký úspěch, že jsou na jaře, ale přeci jenom United neměli úplně nejlepší formu a docela se to dost pokazili i v těch dalších zápasech. Galatasaray, to je taky takový ten tým, který v pohárech dokáže vybouknout, nebo oni jako dokážou zahrát, ale že by oplývali nějakou jistotou, to se říct úplně nedá. Tak mně nějak vychází, že Kodaň, kdyby jako na tom byla, nevím, jasný, můžeme zmiňovat nějaký ten Ajax, co tady byl před 6, 7 nebo kolika už lety, ale to jako tady takhle necítíme, jo? Že nedominují ty jejich soutěži, není to něco takového, co by poutalo větší podle mě pozornost. Pozornost poutaly akorát ty výsledky právě v té lize mistrů, které ale byly do jistý míry dány i tím, že oni jsou doma vážně dobří a zároveň těch soupeři byli ne úplně v pohodě. Než přejdeme na další dvojici, tak mě jenom zajímá, my jsme vlastně nedávno vyplňovali, Dan po nás chtěl takovou excelskou tabulku, kde jsme měli odhadovat vítěze Ligy mistrů, Eura a tak. Tak koho jsi tam vůbec ty dal k vítězství Lize mistrů? Já jsem tam dal Manchester City, myslím. Jo, takže ty máš tady svého favorita. No, já mám favorita ve druhé dvojici a to Real Madrid je proti Lipsku. No, já jako když půjdu hned na ty procenta, tak já Realu věřím na 68%. Ještě jsem tak nějak přemýšlel, jestli to jako není až moc, protože Lipsko je zrovna tým, který i právě proti Manchesteru City ukázal, že mu vlastně nevadí, když hraje proti takhle silným soupeřům. Oni dokážou hrát aktivně, možná i vlastně ze sebe vydat snad to nejlepší. Ale proti Realu, který je v téhle soutěži dlouhodobě zkušený, jistý, má fantastickou zálohu, tak to bude mít hrozně těžký. A za sebe tam vidím jedinou šanci možná v tom, že Real teď má hrozně moc zraněných v obraně. Tam vlastně chybí Rüdiger, Militao i Alaba. Teď vlastně o víkendu hrál na stoperový Carvajal. Může tam zaskočit Tchouaméni, ale je to pro mě takový, že jako věřím Realu Madrid, že celkově na těch ostatních postech má obrovskou kvalitu, ale právě ta obrana, když prostě ti vypadnou takovýhle hráči, takový vlastně klíčový hráči defenzivy, jestli to jako něco může v takovýhle zápasech znamenat, jako určitě může, ale spíš si myslím, že ten zbytek je furt kvalitnější na to, aby to nějak ustál. Navíc ještě možná, kdybych k těm zraním přidal ještě Viniciuse, který teď vypadl, že během rozcvičky proti Atletiku Madrid cítil, že nějak jeho krk není v pohodě, tak taky nehrál, tak uvidíme, jak se dostane do pořádku. Courtois je dlouhodobě vlastně zraněný. No tak jenom jakože v tomhle vidím takový možný rizika a celkově, když jsem si to tak nějak projížděl, tak mi přijde, že Real by měl mít větší kvalitu než Lipsko a hlavně po těch zkušenostech z minulých let by mě překvapilo, kdyby Real v téhle fázi soutěže skončil, i když se to občas může stávat. Já to vidím podobně jako ty. Já jsem teda zase trošičku ještě víc věřil favoritovi. Já tady mám 75% na Real, 25% na Lipsko. A vlastně k tomu Realu tak vidím to hodně podobně. Přijde mi vlastně možná Real trošičku slabší než v těch předchozích sezónách, ale ne ani tak herně, ale právě tím, že je hodně propínat ty zranění, že třeba Vinicius je zraněný docela často. Ta obrana se docela rozpadla, k tomu chybí golmanská jednička. Ale u mě je to asi dan ty procenta hodně tím, že se mi moc nelíbí teďka Lipsko v poslední době.
jim se úplně nepovedl vstup do toho nového roku, kdy vlastně vyhráli až teďka ten poslední zápas, předtím vlastně prohráli s Leverkusenem i se Stuttgartem, dohromady dostali 8 gólů v těch zápasech. Mně vždycky u nich přijde, že oni jsou schopní některé ty pasáže těch zápasů odehrát opravdu dobře, ale nejsou to schopni udržet po celý ten zápas, dělají chyby. Samozřejmě to dané tím, že ten tým je pořád relativně mladý, je tam řada taky mladších hráčů, kteří teprve možná se trošku ještě zžívají s touhletou úrovní. Problém je pro ně samozřejmě v tom, že jakmile tam je opravdu někdo takový rozdílový, tak hned v podstatě odchází někam jinam. A to si myslím, že pro ně možná může být trošku výhoda, tak je to, že nemusí být tak unavení, protože když jsem se díval na to, jaký měl Real vlastně od začátku roku 2024 program, tak to je šílené, bych řekl. Za leden odehrál 7 zápasů a vlastně za první 4 dny v únoru další 2. Lipsko vlastně za celou tu dobu odehrálo zápasy 4, takže to je obrovský rozdíl. A myslím si, že v momentě, kdy se sečtou ty zranění Reálu a to, že někteří ti hráči jsou nuceni opravdu hrát téměř všechno, a vlastně to, že to Lipsko by mohlo být relativně odpočaté, tak vidím jediný takový možnou výhodu pro Lipsko právě v tomhle tom. Zas na druhou stranu výhoda pro Real trošku podle mě je, že začíná venku, to znamená, že i kdyby ten první zápas mu třeba tolik nevyšel, tak pak má ještě tu domácí odvetu, kde to může otočit. No a hlavně Real je prostě tým, který já mám tak nějak jako spojen s tou Ligou mistrů, ani si nepamatuju, kdy naposledy se stalo, že by opravdu Real vypadl s nějakým jako outsiderem nějak hodně brzo, pokud to nebylo v nějakých těch sezónách, které mu vůbec nevyšly. To znamená, že já si myslím, že Real by tohle to zvládnout měl, ale právě možná z důvodu těch zranění, o kterých ty jsi mluvil, tak jsem ho nedal úplně jako toho svého hlavního favorita na vítězství v Lize mistrů. Jo, je sranda, že tady zmiňuješ los, protože ten mám vlastně tady poznamenaný u Lipska, že měl docela těžký los a že Lipsko mělo docela těžký los a ne úplně dobře jej zvládlo. A ten los Realu jsem tady neměl, no. To je docela zajímavý poznatek, protože Real těch zápasů hrál hodně a hlavně on hrál hodně těch těžkých zápasů. Ostatně vlastně hrál proti Atletiku 3 zápasy během posledního měsíce a teď navíc o víkendu bude mít Gironu, takže souboj 2 bodově nejlepších týmů La Ligy. To je taky vlastně docela nálož do tohle programu, takže možná tohle může do toho promluvit. A je fakt, že vlastně v porovnání s tím Lipskem, který dle výsledku nevypadá tak dobře, tak možná by to mohla být ta naděje. Ještě jsem přemýšlel nad tím, jak vlastně jsem viděl teď Real proti Atletiku, že oni hráli herně, jako, nebo ta jejich záloha, ta je skvělá. Oni dokážou držet míč, dokážou přehrát koukoliv, ale právě byla docela vidět snaha držet ten míč dál vlastně od svého golmana a on sice Lunin teď jako má formu, a to jako nevidím teď v něm nějaký problém, ale spíš jako s tou obranou, že ty, když tam máš proti sobě hráče, který umí zautočit nebo nějak zahrozit z breaku, což Atletico má takový hráče, Lipsko jistě taky, tam mají prostě možná ještě více rychlíků, nebo celkově tu svou ofenzivní fázi by mohli mít takovou možná i lepší nebo údernější než to Atletico, byť Atletico teda letos taky hraje docela dobře, ale to musím pak dostaneme ještě později. Tak trošku si říkám tady tohle, no, zda by to nebylo takový to, že Real bude hrát, bude kopat si okolo vápna a pak najednou Lipsko udeří, ale uvidíme. No, já bych trošku doufal, že to bude nějaká bláznovina, podobně jak třeba ty zápasy proti Manchesteru City, který jako na pohled byly fakt hodně pěkný, myslím mezi Lipskem a Manchesterem City, ale nevím, no, ty zranění, to je fakt taková otázka. A já jsem vlastně u těch svých predikcí nad těmi zraněními vůbec nepřemýšlel. Viděl jsem teda, že tam nějaké ty zranění jsou. U nějakých hráčů je reálný, že budou za chvíli v pohodě. Ale teď taky nevím, jestli bych úplně ten Real volil, byť pořád bych jej měl hodně vysoko. Takže tady to vidíme hodně podobně. A jdeme na to, co se stane na Valentína večer. Takže pokud vy nepůjdete někam na večeři, nebo tam nějaký jiný super program, tak si můžete pustit zápasy Lazia s Bayernem anebo PSG s Realem Sociedad. Tak navrhuji začít Laziem s Bayernem. Tak jak věříš Danově oblíbenému týmu? Já v tomhletom dvojzápase považuji Bayern za jasného favorita. A zase se asi můžeme jako bavit o tom, že Bayern taky třeba nemá úplně ideální sezónu ve všech ohledech,
že má nějaký problémy, že občas odehraje neúplně poveden zápas, jako byl třeba ten domácí proti Brémám. Na druhou stranu tady je zase ten soupeř takový, že bych řekl, že je na tom vlastně ještě hůř, protože letošní Lazio je pro mě takový tým, o kterém moc nevím, co si mám myslet. Oni jsou občas schopni odehrát dobrý zápas, ale když se na to potom člověk podívá podrobněji, tak je to většinou proti slabším soupeřům. Jakmile hrají vlastně proti někomu trošku silnějšímu, tak málo kdy uspějí. Když jsem se teďka díval, tak vlastně jejich poslední ty zápasy byly takové, že v super poháru prohráli 0-3 s Interem, pak remizovali 0-0 s Neapolí a teď prohráli naposled 1-3 s Atalantou. To znamená, že pro mě je dost těžko představitelné, že potom takovýhle tým by byl schopen porazit Bayern, který jasně možná není třeba až tak silný jako v některých jiných letech, ale pořád je to Bayern s hráči jako Kane nebo Sané a s dalšími, který si myslím, že i tou papírovou kvalitou je o hodně před Láciem, protože ona ani ta soupiska toho Lácia si myslím, že letos není až tak silná. Ten tým je podle mě trošku v takovém přerodu, kdy vlastně po dlouhých letech odešel jeden z těch nejklíčovějších hráčů, což byl Milinkovic-Savic. Do toho vlastně i ta role Chira Immobileho je už o dost nižší, než tom bylo v těch předchozích sezónách. Často je zraněn, do zápasu mnohdy nastupuje až z lavičky, to znamená, že ten tým se tak nějak trošku mění, možná na to do jisté míry v téhle sezóně doplácí a myslím si, že vlastně pro ně už je dost velký úspěch vůbec to, že dokázali postoupit z té základní skupiny a do toho osmifinále se dostat. Navíc Bayern teďka trošku přece jenom přes tu zimu ten kádr alespoň lehce rozšířil, sice přišel o Kingsleyho Komana, ale myslím si, že pořád opravdu ta kvalita je tam dostatečně velká na to, aby přes Lazio poměrně jednoznačně přešel. A kdybych to měl vyjádřit těmi procenty, tak jsem tady dokonce dal na Bayern 85% a na Lazio 15%. Já se u těchto zápasů držím trošku víc při zemi kvůli tomu, že tam věřím v nějaký to překvapení, který občas bývá. Ale já třeba u těchto zápasů mám ten problém, který si ty naznačil, že když vezmeme vlastně Kodaň ze City, Lipsko z Real Madrid a Lazio s Bayernem, tak i když bys neviděl žádný zápas celou sezonu, tak bys nějak dokázal určit jasného favorita na postup. A teď vlastně, když se podíváš na ty týmy, které jsou outsidery, už vlastně tak na první pohled a podíváš se na jejich formu, tak to není jakoby nic takového skvělého, že bys řekl, jo, tady by mohlo fakt být nějaký velký překvapení. Že třeba jasný, Lazio může porazit Bayern, ale reálně, když se podíváš na tu jejich ligovou formu, tak oni jsou kolem středu tabulky, poslední zápasy jsou, no, nepodařili se jim. Jo, stejně tak to Lipsko prostě, jo, tři zápasy po sobě prohrálo, než teda teď vyhrálo Kodaň v té lize třetí. Je to takový, že furt tam jsem se snažil najít něco takového, co by oživovalo víc nadějí ve prospěch toho outsidera, ale nějak jsem to nenacházel, protože byť třeba i ten Bayern si nepočíná nejistěji, tak právě to Lazio si počíná ještě hůř. Já doufám, že to bude aspoň trošku víc koukatelný, než by to bylo třeba na podzim, ale nevím, jako pro mě Bayern je v tomhle směru jasným favoritem, mám tam těch 75%, poslední zápasy mají dobrý výsledky, mají navíc, ale mně se fakt jako těžko dává do hlavy nějaká větší šance na nějaký překvapení v tomhle duelu. Já jako 75% je vlastně méně než třeba u toho City a víc teda než u Realu, ale že by jako Lazio postoupil přes Bayern, nevím, jo, možná fakt, že v tom prvním zápase by se jim nějaká halus povedla, těžko říct, ale tady vidím vlastně nějak, jako pokud se všechno sejde tak nějak, alespoň jak trošku má a nestane se nějaká fantasmagorická alternativní věc, tak by měl Bayern postoupit. Já tam vidím trošku možná i problém u toho, že vlastně všichni ty outsidři, o kterých my jsme se tady zatím bavili, tak mají možná tu nevýhodu, že začínají doma, že jasně oni ten zápas třeba můžou zvládnout, můžou získat nějakou remízu, ale pak stejně ten favorit bude mít ještě k dispozici tu domácí odvetu, kdy to bude moct vlastně přetavit v to svoje vítězství, ten svůj postup. Zatímco kdyby třeba v tomhle případě se začínalo v Mnichově a Lazio tam bylo schopné třeba uhrát nějakým zázrakem remízu, tak by potom vlastně pro Berta odveta v Římě si myslím byla extrémně náročná, zatímco takhle pořád tam bude mít tu vidinu toho, že tu možnost na reparát bude mít v domácím prostředí. Jo, to asi jo, no. Že přece jenom kolikrát tyhle ty zápasy se ze začátku, nebo sledujeme takový to oťukávání, nikdo se nikam nežene, tak
Uvidíme, no. Ale jako tohle je taky docela dobrá připomínka, že ty domácí zápasy taky vlastně v tom vidím jako nevýhodu, takže to vlastně hovoří v neprospěch těch outsiderů. No, máme tady další zápas, další dvojici, kde už toho favorita teda vidím v tom týmu, který hraje první zápas doma, a to v PSG, který vyzve Real Sociedad. Tak já když nějak uvedu, tak PSG je favorit papírově, ale že by ten tým vyzařoval nějakou jistotu nebo mi přišel lepší než loni, to asi ne. S čím já tady mám trošku problém, tak to je Real Sociedad, protože kdyby jsme tohle hodnotili po podzimu nebo kolem toho prosince, jak se to losovalo, tak já už nevím, jestli to bylo tady, nebo jestli jsme to řešili někde na Facebooku, tak já jsem tehdy Realu Sociedad celkem věřil. Neříkám, že bych je dával jako favority, třeba bych jim dal, já nevím, 48%, jo, jakože poměrně dost, protože oni hráli strašně nepříjemně vůči jakýmukoliv soupeři. Jo, jim i teď vlastně je hrozně těžký dát gól, ale oni oproti tomu, jak si vedli na podzim, tak mě přijdou méně nebezpeční směrem dopředu a takový víc nejistější, možná unavenější, nevím, jak to popsat. A jak třeba před tím měsícem, před dvěma, působili živě, nápaditě, tak teď mně třeba přijde, že vlastně proti týmu jako PSG budou vlastně outsideri od začátku, jo? Že třeba proti Interu dokázali zahrát, ale teď PSG, který není tak dobrý jako Inter nebo není v takové formě, takže by je mělo spíš porazit. Jo? Ale furt tam mám řeči čísel, je to 57-43 ve prospěch PSG. A já jako doufám, že Real Sociedad nějak zamaká. Pro mě je to sympatický tým, celkově ten jejich tým, jak je složený, se mi hrozně líbí, líbil se mi jejich začátek sezóny, rád jsem ji sledoval, ale PSG pořád asi někde jinde, jako překvapilo by mě, kdyby opět PSG, stejně jako loni, vypadli takhle brzo a loni to bylo s Bayernem, což je tak nějak obhajitelný z dlouhodobého hlediska, ale proti Realu Sociedad to už by byla docela velká rána, takže nevěřím, že dvakrát po sobě vypadnou takhle v osmifinále. Ono je vlastně zajímavé, že je to pořád ten stejný vlastně příběh u všech těch dvojzápasů, kdy snad vyjma Manchester City vždycky máme nějakého favorita, kterýmu jakoby můžeme vytknout x věcí, co se nám na něm tuhle tu sezónu moc nelíbí, nebo si říct, že se mu teď tolik nedaří, ale vlastně všichni ti outsideri tak jsou ještě vlastně v horší situaci, se dá říct, že se jim moc nedaří. A nakonec to vlastně člověka vždycky vede k tomu, aby stejně víc věřil tomu týmu, který by byl favoritem papírově. Každopádně PSG na mě taky úplně nepůsobí moc přesvědčivě. Oni velmi často jsou schopní mít tam opravdu skvělé pasáže v těch zápasech, kdy jednoznačně dominují, vytváří si šance, ale už několikrát tuhle tu sezónu pak byli třeba ve druhém poločase schopní úplně vypnout, v podstatě přestat hrát a vlastně i nějaké, řekněme, průměrnější celky v Ligue 1 potom dokázali přehrávat a vytvářet si řadu šancí. Pro PSG je navíc teďka trošku problém situace vlastně v obraně, kdy tím, že se zranil Milan Škriňár, tak teďka nastupuje stoperská dvojice nejčastěji ve složení Marquinhos Lucas Beraldo, což si myslím, že je docela zajímavá posila. Ten hráč se mi docela líbí, ale vlastně nemá vůbec tu zkušenost s tím hrát na té úrovni Ligy mistrů, takže jsem zvědavý, jestli vůbec dostane šanci, nebo jestli tam bude stažen Danilo Pereira. Každopádně PSG si myslím, že bude mít velkou motivaci. Oni často v těch předchozích sezónách působili takovým stylem, že tu ligu jako si tak nějak jako chtěli odehrát. I letos už vlastně mají docela slušný náskok, to znamená, že je možné, že oni potom mají tendence ty koncovky těch zápasů trošku podceňovat a nejdou do toho na 100%, což si myslím, že by v Lize mistrů úplně hrozit nemělo. Už jenom proto, že vlastně po docela dlouhé době tak mají štěstí na ten los, protože oni začínají doma právě proto, že tam šli jako nenasazení, nedokázali vyhrát svou skupinu Ligy mistrů a vlastně z těch nasazených týmů tak dostali dost možná toho papírově nejsnadnějšího soupeře. A kdyby nepostoupili, tak si myslím, že by to bylo opravdu bráno jako docela velký průšvih, obzvlášť když je dost dobře možné, že to vlastně bude poslední pokus Kylian Mbappého v jarní fázi Ligy mistrů v PSG, protože se zdá čím dál tím reálnější, že by v létě mohl zamířit do Reálu. Každopádně i já tady mám problém trošku právě s Reálem Sociedad, který je v lize šestý, na první místo ztrácí 21 bodů. Co mě docela zaujalo, tak je to, že v posledních 7 zápasech oni hráli, tedy myslím ligových zápasech,
tak hráli 4x 0-0, což teoreticky by mohlo být docela zajímavá taktická varianta na Paříž, protože ta stojí hlavně na té ofenzivě a dozadu je mnohdy taková nejistá, to znamená, že pokud by byl schopen Real Sociedad dobře bránit a neinkasovat moc gólů a třeba využít nějakých slabin v těch zadních řadách Paříže, tak by to mohla být cesta k úspěchu. Navíc má trošku právě výhodu v tom, že bude mít tu odvetu doma, potřebuje si z Francie odvést asi ten nejlepší možný výsledek a pak třeba může doufat i v to, že Paříž se trošku rozsype, přece jenom ten tým je hodně jiný, než byl v té minulé sezóně, je tam větší procento těch mladších hráčů, kteří to třeba nemají až tolik ještě odehráno, ať už je to Varenzer, Emery, Manuel Ugarte a další. Ale já věřím spíš Paříži, já si opravdu myslím, že oni v té Lize mistrů budou víc takový skoncentrovaní, víc hladoví, budou tam víc chutí uspět a procentuálně jsem to vyjádřil 60 ku 40 ve prospěch PSG. Tak tady jsme zatím nejblíže. A přijde ti tým PSG, který sleduješ teď, silnější než ten tým, který jsi sledoval třeba před 2, 3 měsíci? To mi úplně nepřijde, jako neřekl bych to. Mně přijde, že ten tým se tak nějak pořád ještě trošku mění, vyvíjí. Samozřejmě před těma 2, 3 měsíci mi možná právě přišlo, že ještě byli v těch ligových zápasech takový trošku hladovější, víc koncentrovaní, protože ta situace byla taková vyrovnanější. Teď mi přijde, že už to občas mají tak nějak jako trošku na háku, ale já spíš čekám, že ten tým potřebuje ještě nějaký čas na to, aby víc vyzrál, více sehrál, navíc tam právě utrpěly ty ztráty v obraně, ale neřekl bych, že mi přijde silnější než 2, 3 měsíce zpátky, ale jak už jsem říkal, já si úplně nejsem jist a je to něco, co se opakuje už x let, jak vlastně oni v hlavě berou ty ligové zápasy, protože oni opravdu v některých momentech vypadají skvěle a jindy pak vypadají, jako kdyby se jim vlastně ani moc nechtělo hrát a pak se právě může stát třeba to, co se stalo tuším, že týden a půl zpátky, kdy hráli doma s Brestem, vedli po prvním poločase 2-0, zdálo se to jednoznačné, a pak ve druhém poločase jakoby úplně zmizeli ze hřiště a zápas skončil 2-2. Já jsem právě měl takový trošku pocit, ale ono to možná bylo dáno tím, že na ten podzim jsem do toho docela pletl ty nepovedený zápasy v Lize mistrů, že to teď je trošku takový jistější, ale asi teda ne, no. No, u toho Realu Sociedad, oni právě z začátku byli velmi dobří, vlastně i v té Lize mistrů tam byli překvapivě dobří a s Realem, s Interem Milan tam remizovali 1-1 a pak ten poslední zápas 0-0, což je teda teď takový ten výsledek, který uhrávají často. A fakt jako já už jsem to naznačil, nebo řekl jsem to, že z začátku se mi líbili, měli tam x zajímavě působících hráčů a oni jsou vážně skvělí směrem dozadu. A já jsem hrozně moc zvědavý, jak si poradí s tím útokem PSG, protože ta jejich defenziva je fakt skvělá. I když se jim třeba nedaří, měli nějaký ztráty, nebo takhle, měli docela dost ztrát, ale neprohrávali. Oni vlastně prohráli jenom jo, s Bilbaem v derby a to nechtěl Romero, který se předtím nechal úplně blbě vyloučit. A to jedno. Tak za mě jako tohle je ta jejich naděje, že dokážou ubránit PSG, že dokážou jim to nějak znechutit. A já jako reálně třeba věřím, že oni jsou toho schopni. Jenom prostě těch ztrát poslední dobou bylo tolik, že si říkám, oni jsou schopni s nima remizovat. Jo, klidně na jejich půdě, klidně na domácí, prostě kdekoliv, ale nevím úplně, jestli jsou schopni uhrát víc než potenciálně ty 2 body v tom dvojzápase s tím, že těžko říct, co by pak bylo v nějakém prodloužení. No uvidím, ale je to každopádně škoda, protože když jsem viděl tenhle los v tom prosinci, tak jsem si říkal, tyjo, Real Sociedad, to bude jasný outsider pro všechny, PSG, obrovský tým, velké ambice, blablabla, ale Real Sociedad, že bude skvělej, že dokáže je neutralizovat, bude to prostě koukatelný zápas, tak teď už mám takový trošku o tom pochyby, ale pořád si říkám, že možná, nebo myslím si, že tady zatím je nějaký překvapení hodně reálný, a že hodně fanoušků bude asi podceňovat Real Sociedad. Ostatně, když se právě podíváš i na tu tabulku a vidíš, že to je 6. tým La Ligy, tak proti týmu jako PSG, který je vlastně dlouhodobě brán jako jeden z největších favoritů, no jako nedaří se jim v Lize mistrů, ale jsou tam prostě bráni jako největší favoriti nebo jedni z těch největších, tak asi ten, nevím, jak je to podle bookmakerů, ale favorit je prostě tady jasný. No uvidíme. Tak kde to možná bude ještě víc napínavější a teď nechám mluvit prvního tebe, tak to je ve dvojici Interu Milán s Atlétikem Madrid. Tak jak to vidíš tady?
Tady je to pro mě asi zatím jednoznačně nejsložitější. A když jsem viděl právě ten los, tak jsem si už jako říkal, že tohle to by mohl být možná vůbec skoro ten nejzajímavější dvojzápas, ačkoliv spíš bych řekl nejzajímavější možná z pohledu nějaké té vyrovnanosti, z pohledu třeba i dramatičnosti, protože by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby zrovna tenhle ten dvojzápas šel až někam do prodloužení, ale zároveň, když se podívám na to, jaké ty týmy mají výsledky, jak hrají, tak by mě vlastně ani nepřekvapilo to, kdyby to bylo, řekněme, nemoc atraktivní 180 minut, protože oba ty týmy jsou hrozně silné dozadu. Já asi lehce, možná řeknu to rovnou, tak lehce favorizuju Inter. Dal jsem si tady 50 fiku 47, ale je to asi hlavně proto, že Inter mi teďka přijde možná jako nejsilnější za posledních několik let, nebo neřekl bych jenom několik, ale vlastně za hodně dlouhou dobu, protože hraje skvěle v lize, ale hlavně i v té minulé sezóně se dostal do finále Ligy mistrů. Má podle mě skvěle poskládan ten kádr, ať už je to výborně kooperující útočná dvojice Marcus Thuram, Lautaro Martinez, ale vlastně i ta záloha hraje výborně, obzvlášť Hakan Çalhanoğlu, tak to si myslím, že ten teďka za ty poslední roky tak vyzrál opravdu v parádního hráče v Interu. Myslím si, že skvěle poskládali tu obranu, kdy vlastně k Acerbimu s Bastonem výborně zapadl Benjamin Pavard a je to vidět v těch zápasech. Když se člověk podívá na jejich poslední čtyři zápasy, tak oni hráli proti Laziu, Neapoli, Fiorentině a Juventusu a ani v jednom tom zápase nedostali gól, což je neuvěřitelná bilance. A myslím si, že Inter je jako celkově bych řekl, že je možná trošku tou fanouškovskou obcí podceňovan, že asi málo kdo by ho zařadil třeba mezi úplně takový ty hlavní favority po bok třeba Manchester City nebo Realu, ale oni už ty minulé sezóně vlastně ukázali, že prožívají skvělý teďka roky. Na druhou stranu ten soupeř, to je vlastně něco podobného. Atletico možná zase nepůsobí až tak skvěle, jako působilo někdy 10 let zpátky, ale mají poměrně solidní výsledky. Mají Antoana Griezmana, který řekl bych, hraje jako víno, protože mi přijde, že jak se postupně trošičku možná mění ta jeho role, tak je ještě lepším hráčem, než byl třeba někdy v období toho Eura 2016, kdy mi přišlo, že tak nějak jako nejvíce se proslavil. Každopádně ten tým podle mě těží z toho, že je extrémně zkušen. Když se člověk podívá na hráče jako Oblak, Witzel, Savic, Koke, Saul, tak to jsou hráči, kteří to mají hrozně moc za sebou. Je to doplněn kvalitou mladších hráčů, jako je Riquelme nebo Lino. A teďka zrovna může být takovým X faktorem ještě to, že se to výjimečně sešlo, je fit Memphis Depay, což se bohužel moc často nestává. Každopádně já si myslím, že Atletico tady narazil až na tak silného soupeře, že trošičku víc věřím tomu Interu, ale vlastně by mě ani nepřekvapilo, kdyby to dopadlo naopak. Já si myslím, že to je opravdu dvojí zápas, kde budou rozhodovat ty nejmenší detaily, můžou rozhodovat třeba i výkony gólmanů. A jsem zvědavý, jak to celkově dopadne, protože tohle to bych řekl, že je možná jeden vůbec z těch nejočekávanějších dvojzápasů. Tak já nepřekvapím, že mám tenhle zápas těch, co jsme zmínili, zatím jako takový taky nejvíc vyrovnaný. Možná jsem mohl zmínit, že tohle vlastně už je zápas, který se bude hrát ještě o týden později, jak je to teď vlastně rozdělený do těch 4 hracích dnů, tak až 22. Tak to taky se ještě může x věcí stát. No, já teda tady poprvé věřím favoritovi trošku méně, takže já mám na Inter 55% vůči 45%, co mám pro Atletico. A já Interu věřím kvůli tomu, že letos mají vážně skvělou formu, oni měli těžký los, ale zvládli to, teď vlastně porazili i ten Juventus a celkově to na mě budí dojem, že oni jsou takový komplexní, velmi silný tým, který jako jasně, ono se mluví hodně o tom Turamovi, hodně se mluví, nebo asi nejvíce o Lautárovi, ale právě, že oni dokážou být velmi jistí směrem dozadu a hlavně velmi nepříjemní pro ty soupeřové útočníky. To, že nedostávají prakticky góly proti silným soupeřům, to není něco, co by vypovídalo o těch soupeřových útočnících, ale spíš o jejich defenzivě. Oni jsou fakt jako skvělí. A právě proti Atletiku, který je, no, řekněme, taky víc defenzivnější dlouhodobě, tak jsem zvědavý, jestli jako třeba který z těch týmů bude jako aktivnější. Ale právě paradoxně letos bych řekl, že to Atletico je velmi,
solidní i směrem dopředu a docela právě pozitivně se mluví i o té jejich hře. Možná bych řekl, že měli tam část sezóny, kdy hráli možná nejlepší fotbal za hodně dlouhou dobu a je to právě kvůli té kooperaci Griezmanna a Moraty. Oběma se hrozně dařilo a oba dva dokázali být nebezpeční pro soupeřovy obránce. Jasný, ta jejich obrana pořád hraje prim, není až tak silná, jako byla v těch dobách 5, 6, 7 let zpátky, ale pořád je velmi kvalitní, nebo potenciálně velmi kvalitní, jedna z nejlepších, tak jsem zvědavý, no. Bude to takový zápas, u kterého si umím představit, že to vlastně může být hodně pěkný zápas, pokud se tam stane něco zajímavého hned z začátku, pokud třeba Atletico bude takový odvážnější, nebo případně Inter do toho víc půjde, ale zase, jak jsi ty říkal, tak to může být i takový zápas, kde to bude spíš taková reklama na antifotbal, no. Tak jsem zvědavý, jak tomu oba dva týmy přistoupí. Nevím úplně, jestli se na ten zápas těším. Těším se na nějaký ten průběh, na nějaký highlighty, ale reálně se právě obávám toho, zda to bude zajímavý zápas. A souhlasím vlastně i s tím, jak jsi popsal Inter, protože ten je celkově hodně podceňovaný, ale možná je to právě dáno tím, že vlastně tu italskou ligu asi celkově možná máme u nás tendenci podceňovat. Každopádně ta jejich letošní forma je fantastická a ten tým působí ještě vlastně silněji, komplexněji než loni, tak uvidíme, no. Ale Atletico určitě má šanci, tam jako těžko se mi to předpovídá, protože Atletico, já jako když tam vidím nějaký ty jejich momenty v zápasech, tak oni vážně dokážou být skvělí, vážně dokážou hrát dobře i směrem dopředu a dá se na to i dívat, ale pak tam vidíš občas ty chyby, tak uvidíme, no. Ale 55-45 pro Inter. Tak, máš ještě něco k tomu zápasu, nebo jdeme dál? Asi můžeme jít dál. Tak jo, já tady mám PSV Dortmund, což je u mě úplně nejvyrovnanější duel, jak vlastně ty jsi měl, myslím, 48%, nebo 47%, teď si nejsem jistý, tak já mám na PSV 48% a na Dortmund 52%. A je to takový zápas dvou týmů, který kdyby měli proti sobě koukoliv jinýho, tak asi favorizuju toho ten jiný tým, protože, nebo takhle, kdyby to byl nějaký teda vyhlasnější tým, protože oba dva mě nějak neutvrzují v tom, že vlastně jsou schopni dojít nějak dál. PSV je hrozně zajímavý tým. Oni v lize vůbec nestráceli, strašně dlouho měli 100% bilanci a vlastně i na ten podzim jsme zmiňovali, že oni měli hodně špatný start do skupinové fáze, pak najednou to otočili a postoupili, což je jako super. No ale v posledních třech kolech si připsali 3 remízy. A já vlastně nevím teď, co si o nich myslet, jestli vlastně pro tuhle důležitou fázi jsou připraveni natolik, aby dokázali navázat na ten podzim, dokázali navázat proti těm silnějším soupeřům, jako třeba právě Dortmund, tak uvidíme, no. Za mě, co jsem se tak koukal, tak oni mají skvělou obranu, nedostávali skoro vůbec góly, mají ale i velmi dobrý útok, ale právě ty poslední zápasy mě nutí přemýšlet, no. Dortmund zase na jaře působí celkem dobře, teď sice byla remíza s Heidenheimem, ale předtím sami výhry a ti mají kvalitu, asi bych řekl, že i více zkušeností, takže o trošku víc favorizuju Dortmund, ale jsem na to hrozně zvědavý a spíš doufám, že oba dva týmy nám předvedou to lepší ze sebe a teoreticky by to mohl být krásný zápas nahoru dolů, ale taky to může být bída, no. To je takový pro mě strašně těžko předvídatelný kvůli tomu, že ty dva týmy umí zahrát, ale umí zahrát i pěkně blbě. To je pravda. Myslím si, že tady se úplně shodujeme v těch procentech, protože já mám taky na Dortmund 52% a na PSV 48%. A já trošku tady doufám, tedy, že by to mohlo být atraktivnější nasledování než ten předchozí dvojí zápas, protože přece jenom samozřejmě PSV dostalo v lize tuším jenom 9 gólů, což je ve 20 zápasech hrozně málo. Ale já si myslím, že u nich je to spíš způsoben tím, že oni hráli nesmírně dominantně, protože zároveň dát ve 20 zápasech 63 gólů, tak to je jako neskutečné číslo. Druhá věc samozřejmě potom je ta nizozemská liga, která nechci říct, že je špatná, ale přece jenom kvality těch top lig úplně nedosahuje. Viděli jsme to třeba na tom začátku sezóny Ajaxu, že měl vlastně úplně příšerný úvod sezóny a potom stačilo trošku lepší období, aby se tou vyrovnanou tabulkou posunul poměrně nahoru. Já jsem na PSV hodně zvědavý, jak se vypořádá s Dortmundem. U nich možná trošku může i zkreslovat ta skupina, kdy oni jako sice dokázali postoupit, ale přece jenom to bylo ze skupiny, která nebyla až tak těžká.
protože Lens vlastně v období té podzimní části Ligy mistrů tak nemělo úplně ideální období. O tom, jak je na tom tuhletu sezónu Sevilla, to se asi ani nemusíme bavit. PSV má takový, řekl bych, i zajímavý kádr, je to takový mix mladých talentovaných hráčů, doplněn o několik těch zkušenějších, jako je třeba Luke de Jong nebo Irving Lozano. Ty už jsi říkal, že Dortmund má teďka docela dobrou formu od začátku roku. Na druhou stranu musím říct, že na mě až tak přesvědčivě nepůsobí. Oni poměrně vysoko porazili tým jako Darmstadt a Kolín, což jsou ale přece jenom kluby, které bojují o záchranu. A když jsem teďka viděl ten jejich zápas na hřišti Heidenheimu v pátek, tak tam mi vlastně ke konci pak přišlo, že blíže třem bodům měl spíš Heidenheim. Celkově Dortmund na mě v lize nepůsobí nijak zvlášť pozitivně. Na druhou stranu, proč je možná věřím trošku víc, tak je to, že oni na mě nepůsobili moc pozitivně už ani na podzim, ale vlastně v rámci té Ligy mistrů hráli velmi dobré zápasy a dokázali vyhrát tu nejtěžší skupinu, která tam vlastně byla. To znamená, že tam vlastně mi trošku možná ukázali to, že jsou schopni tak nějak mít, řekněme, ty dvě soutěže oddělené a že třeba i když se jim v té lize až tolik nedaří, tak v té lize mistrů jsou potom schopni hrát, takže zvládali zápasy s těžkými soupeři. Jsem zvědavý na to, jak to bude vypadat. Myslím si, že pro PSV je to docela velká šance na to dojít daleko v lize mistrů, protože přece jenom spíš jsme byli zvyklí vídat v těchto těch fázích Ajax. Nepamatuju si, že by někdy PSV Eindhoven hrál třeba čtvrtfinále Ligy mistrů v posledních letech, takže pro ně je to ještě taková možnost, jak si třeba vyšperkovat tuhletu už tak skvělou sezónu. Budou určitě hodně motivovaní, ale to Dortmund taky, protože v Bundeslize to na nějaké úplné terno letos nevypadá a ta Liga mistrů je přece jenom takovým prostorem, kde můžou tu sezónu, která třeba nevypadá na první pohled až tak dobře jako ta minulá, tak ji můžou ještě trošku zlepšit. Nad tím podzimem v poárech v podání Dortmundu jsem se taky zamýšlel, ale právě jsem si říkal, že oni měli docela těžkou skupinu, tak zda by jim nevyhovovalo něco víc ještě těžšího než právě PSV. A jako to je, nechci zase podceňovat, PSV mělo, nebo pořád má strašně dobrou sezónu. Já jsem jim trošku ukřivdil, když jsem řekl, že v posledních třech zápasech si připsali tři remízy, nebo v posledních třech kolech byly to jenom dvě remízy. A jako ty jsi to podle mě všechno shrnul vlastně dobře i nějakou tu nedůvěru potenciální v ten Dortmund z hlediska těch ligových zápasů a právě jako moc nevím, jak je v tomhle uchopit. No. Já celkově u PSV mám ten problém, že v nich vlastně, i když mají tak fantastický výkony nebo výsledky v lize, tak v nich nevidím ten tým právě, který by rozprodával hráče za 60 milionů, jako právě tehdy ten Ajax, že tam máš x mladých hráčů, kteří jsou skvělí, jako jasně oni mají skvělý hráče, ale přece jenom nevidím tam jako takový to něco navíc, něco výjimečného, co dokáže udělat to překvapení. Mají výhodu, že mají proti sobě Dortmund, proti kterému je to trošku více reálnější, ale jako jestli se jim povede postoupit, jako šance tam určitě, já fakt jako nevím, co od nich vůbec čekat, protože my jsme čekali, že vlastně oni by mohli právě postoupit nějak víc v pohodě do té jarní fáze, nakonec se tam trošku protrápili, i když měli tu těžší skupinu, což ale zase je fajn, že to aspoň zvládli. Tak uvidíme, no. A ty jsi teda měl ten předchozí zápas, to bylo 53-47, že jo? To bylo 53-47. Jo, takže tenhle máš taky jako nejvyrovnanější. Tak je jo? To tak, no. A jak máš další zápas? Porto s Arsenalem. Jsou vlastně, už jsme před posledníma dvěma dvojcema. Tak Porto s Arsenalem. Tak to se zase dostávám trošku od těch vyrovnanějších k něčemu, co vidím méně vyrovnaně. Tady mám na Porto 28 a na Arsenal 72%. A je to vlastně tím, že se zdá, že se to trefí do období, kdy Arsenal už trošku vyřešil, nebo trošku poměrně jako jasně vyřešil to své slabší období z přelomu roku, kdy se mu nedařilo. Přijde mi, že jim vlastně hodně pomohlo to, že po tom, co vypadli v FA Cupu s Liverpoolem, tak měli docela na anglické poměry dlouhou pauzu, kdy se mohli tak nějak trošku vzpamatovat a od té doby mi přijde, že je to zase takový ten Arsenal, který jsme mohli vidět někdy na začátku sezóny. Navíc zase tady mám stejně jako u některých těch předchozích dvojí zápasů ten faktor toho, že na mě ten
outsider z téhle dvojice nepůsobí až tak dobře. U Porta je to možná i dlouhodobější, bych řekl, protože obecně, když si to vztáhnu na nějaké dvě, tři poslední sezóny, tak se mi ty lisabonské týmy Benfica a Sporting asi líbí trošku víc než Porto. Tomu se tolik nedaří ani letos. Ve 20 zápasech dalo jenom 33 gólů, zároveň sice jenom 13 dostalo, ale na první místo ztrácí 6 bodů. A obecně, když se podívám na ten kádr, tak třeba v tom týmu Benfiky a v dnešní době hlavně Sportingu, tak vidím mnohem víc takových rozdílových hráčů, u kterých si myslím, že je v nejbližší budoucnosti čeká přestup do nějakého velkého klubu. U Porta to tak úplně není. I když se podívám teďka na ten poslední zápas, tak hráli doma 0-0 s Rio Ave. Samozřejmě chybí Mehdi Taremi, který je na asijském poháru, ale ani z jeho strany tahle ta sezóna není nějak úplně excelentní. On sice v rámci Ligy mistrů si na podzim připsal bilanci 2+2, ale v lize dal jenom 3 góly. Ten kádr, jako, nechci říct, že je úplně špatný, jsou tam hráči jako Alan Varela, Galeno nebo Evan Nilsson, to jsou určitě zajímaví hráči, kteří si myslím, že před sebou můžou mít nějakou zajímavou budoucnost, ale ještě bych řekl, že spíš v nějakém trošku možná dlouhodobějším horizontu. Výhodou pro ně je skvělý golman Costa, v obraně samozřejmě nesmrtelný Pepe, ale celkově si myslím, že ten tým je prostě teď není až tak silný, jako třeba býval v některých jiných letech, kdy jsem uvěřil i proti těmhle favorizovanějším celkům trošku víc, a favoritem je tady pro mě Arsenal, který si navíc myslím, že ačkoliv je i v boji o titul v Premier League, tak pro ně i ta Liga mistrů obrovskou motivací, protože ji hrozně dlouho nehráli, a myslím si, že i jim se musí zdát Porto takhle na první pohled jako poměrně hratelný soupeř. Ačkoliv teda oni tam mají i nějaké vykřičníky, co se týče dvojzápasů s portugalskými týmy z těch předchozích sezon, kdy mám pocit, že loni právě na Sportingu v Evropské lize narazili, ale myslím si, že letos tomu tak nebude, že přes Porto přejdou. No, já u Porta mám vlastně podobné otazníky, jako si tady řekl. Respektive já jsem Porto měl jako vždycky takový ten nepříjemný tým a já celkově věřím, že oni jsou schopni být nepříjemným týmem proti jakýmukoliv soupeři, ale zase je to takový tým, u kterého by bylo překvapení vidět jej dál než v osmi finále. Oni jako docela pravidelně postupují, občas se jim podaří něco víc v té lize mistrů, ale není to zase jako něco takového stálejšího, a kor v těch posledních sezónách, kdy oni nepůsobí až tak dobře. Tam vždycky bylo aspoň něco zajímavého směrem dopředu. A teď právě, když jsem viděl, kolik oni dávají gólů, tak to mě přišlo až překvapivý. Jasný, oni nedostávají moc gólů, těch 13 gólů, to je jako super bilance, ale právě to, že ani ty góly nedávají, nevím, jo? Jakože zrovna proti Arsenalu by možná nějaký defenzivnější přístup mohl být dobrý, ale celkově, když vezmeme, jak Arsenal je ve formě, nebo má tu potenciální svou výkonnost úplně někde jinde než právě Porto, tak věřím taky víc Arsenalu. Oni taky teď porazili Liverpool. Přijdou mi asi i herně víc jistější než měsíc zpátky, nebo spíš 2 měsíce zpátky. Měsíc zpátky měli docela dost ztrát, tak to není zase tak vypovídající to porovnání. Ale předtím vlastně se říkalo, že mají formu, ale byl tam takový ten slabší los. Teď mi přijde, že to je takový trošku lepší. Trošku se zamýšlím nad tím, zda nedají víc přednost Premier League, ale zase tohle je Liga mistrů, mají hratelného soupeře, tak ve výsledku jasně víc, nebo ne jasně, ale víc věřím Arsenalu a mám to tady ohodnocený na 58%. Nevím, jestli ty jsi říkal ty svý procenta? Jo, říkal, mám tady 72 ku 28. A jo, jasně, jo, to vidíš hodně jasněji. Máš pocit, že by Arsenal mohl dát přednost třeba trošku víc Premier League právě na úkor Ligy mistrů? Jako mě to nedává smysl skrz toho, že to je Liga mistrů, že to je nejprestižnější soutěž, ale přeci jenom zda třeba po tom loňském kolapsu, kdy ten, no nebo ne kolapsu, ale prostě, že ta druhá půlka jim tolik nevyšla, tak zda třeba jste teď tomu trošku víc nepovinují? No, asi bude dost záležet na tom, jak se ta sezóna bude vyvíjet. Já si úplně nemyslím, že by se to mělo stát už teď, to by asi bylo hodně zvláštní, obzvlášť když je to právě tým, proti kterému by měli mít docela, být docela jasným favoritem, a myslím si, že to vypadnutí teď by bylo bráno jako dost velké zklamání vlastně v celém tom klubu i ze strany fanoušků.
No na druhou stranu pak samozřejmě záleží, co se bude dít, jak reálně bude pro ně vypadat ten boj o titul v Premier League a jak na tom třeba bude ten kádr, co se týče zdravotního stavu. Samozřejmě v momentě, kdy potom třeba ty týmy mají hodně zraněných hráčů, tak jim často ani nic moc jiného nezbývá, než třeba i do některých zápasů potom nasazovat hráče opravdu spíš už z toho okraje kádru, ale to jsou spíš takové jako hypotetické situace. Já si myslím, že oni už dneska ten kádr mají natolik široký, ačkoliv třeba nepatří úplně mezi jako nejširší ze všech, tak je, myslím si, že je natolik široký, aby ten boj na těch více frontách mohli v klidu zvládnout. Jo, já si taky myslím, to byla spíš taková hypotetická otázka, ale jo, jako Liga mistrů a kor proti takovémuhle hratelnému soupeřovi, to prostě nemůžeš vypustit. No a jdeme na závěr. Máme tam Neapol s Barcelonou. A to je strašně zajímavá dvojce, strašně zajímavá z x úhlů pohledu, třeba i skrz to, že vlastně loni byl to mistr Itálie, byl to mistr Španělska, akorát, že letos se jim moc nedaří herně, mají tam formu takovou bídnou, o který jsme si třeba řekli před pár měsícema, že jo, oni se zase rozehrajou, hlavně třeba u Neapole jsme čekali, že to bude lepší, u Barcelony možná jistější, no ale pořád je takový nemastný, neslaný, tak ty jsi předtím mluvil první, tak začnu teď já. Já vlastně nevím, komu mám v tomhle duelu věřit víc. Mám tady o trošku jako víc favorita Barcelonu, ale to spíš skrz to, že mám prostě pocit, že je uvidíme, nebo že je reálnější je vidět v tom čtvrtfinále. Na druhou stranu, oni nedávno vypadli ze španělského poháru a mě nějak k tomuto horšímu období sedí, že by mohli vypadnout i brzy v Lize mistrů. Že kolikrát je to takový, nevím, jak to popsat, ale občas máš takový hodně špatný období, který padne na ten klub, a vůbec se nepodaří skoro nic. Prohraje se derby, vypadne se z poháru, vypadne se z dalšího poháru, je tam nějaký zranění nebo cokoliv. A trošku si říkám, zda Barca teď není tady v tomhle období, protože oni vlastně nepodařilo se jim ani v superpoháru nic závratného udělat. Tak nevím, no. Na druhou stranu Neapol na mě působí vlastně hodně zoufalým dojmem. Letos jsou rozhodně slabší než loni, hodně ztrácejí. A já jsem třeba trošku čekal, že po změně trenéra tak během pár měsíců uvidíme nějaké zlepšení, nějaký nový impuls, ale to se úplně neděje. Tak za mě je to těžký, obránci Barcelony navíc dělají hrozný chyby, to tady mám takový zvýrazněný, protože tam jako kolikrát, když se díváš na to, nebo když se zamyslíš nad tím, jak obrana Barcelony působila loni jistě a prakticky nedostávala v lize góly, teda hlavně v lize, protože v pohárech to bylo bídný, tak teď, když vidí, že oni jsou schopní hodně chybovat a na druhé straně máš útočníka jako Osimhen, no tak nevím, nějaký potenciál tam vidím, takže pro Barcelonu mám 53%, ale těch otazníků, nevím, jako když právě si vyberu nějaký hledisko, ze kterého se chci na to dívat, tak to ve mně hodně lítá ty procenta, takže víc věřím nějak Barceloně, ale hodně mám pochyb. Tohle máme podobně. Já mám na Barcelonu dokonce 54%, na Neapol 46. Každopádně ty jsi to pěkně naznačil, tu slabinu Barcelony, co se týče právě chybující obrany. A já mám třeba Neapol zažitou jako takový ten tým, který je schopen se úplně extrémním způsobem v těchto těch zápasech vybláznit. Dovedu si úplně reálně představit scénář, že oni právě tohle udělají v tom prvním zápase na Barcelonu, vlítnou a doma ji porazí nějakým úplně jednoznačným výsledkem, třeba klidně 4-1. Něco takového by mě asi ani úplně nepřekvapilo. Každopádně problém je trošku to, že právě Neapol prožívá velmi špatnou sezónu. Když se podíváme na ten tým, tak on samozřejmě je trošku pozměněn oproti tomu loňskému, ale ani ti hráči, kteří byli loni tahouny, tak nemají takovou formu. Asi nejlepším příkladem je Kvičak Kvaratskhelia, který bych řekl, že je oproti minulé sezóně možná ani ne poloviční. Do toho tam taky mají nějaké absence. Naopak samozřejmě Viktor Osimhen, což je jako skvělý hráč, ale problémem je u něj ta náchylnost ke zraněním, kdy si člověk nikdy nemůže být úplně stoprocentně jistý, že bude vlastně k dispozici na tenhle ten zápas. Ostatně už teď jsem někde četl, že je tam nějaké riziko ohledně toho, že by třeba nemusel být
už teď k dispozici ani pro semifinále Afrického poháru. To si myslím, že je taková jeho asi největší nevýhoda, že je opravdu mimo poměrně často. Neapol posílila v zimě, přišli tam ale zejména takový hráči, kteří nemají úplně zkušenost s tou úrovní ligy mistrů, snad možná vyjma Leandra Dendonkra, který přece jenom má nějaké zkušenosti z té reprezentační scény, z Premier League, ale celkově asi ta Barcelona mě přece jenom pořád dělá o malinko lepší dojem. Možná mi trošku přijde i po tom Xaviho oznámení, že se tam částečně vyčistil vzduch a když si vezmu třeba ty dva poslední ligové zápasy, tak ty už mi přišly trošku lepší, ale i Barcelona trpí na zranění, ale myslím si, že tam je výhoda trošku přece jenom v té papírové kvalitě, kdy opravdu ti hráči Barcelony, mnozí z nich jsou hodně zkušení a pořád jsou to hráči jako Lewandowski a podobně, kteří budou mít chuť uspět, protože v lize už to moc nevypadá, ze španělského poháru Barcelona taky vypadla, ta Liga mistrů tak zůstává možná jediným takovým bojištěm, kde se ještě lze napravit tu reputaci v té letošní sezóně, takže já si myslím, že Barcelona je pro mě lehký favorit, ale nepřekvapilo mě ani to, kdyby úplně v tom dvojí zápase nějakým způsobem vyhořila, třeba jako právě v tom nedávném zápase s Villarrealem. Já jsem trošku přemýšlel nad tím Xaviho oznámením, zda by to týmu mohlo pomoct a nebo spíš uškodit. A já jako reálně jsem z toho nějak jako neudělal nějaký závěr, jo? Že já třeba věřím, že by to mohlo nějakým způsobem pomoct, mohlo by to ty hráče víc motivovat. Na druhou stranu si říkám, že oni jsou teď v takový jako polodece, já nevím, jak to nazvat, že by možná ani tohle nepomůže a spíš možná toto Xaviho stáhne ještě níž, jo? Že Xavi oznámil konec v době, kdy se spekulovalo o tom, že stejně by možná mohl po sezóně skončit nebo případně dřív, ale spíš si myslím, že až po té sezóně by to nechali. Tak nevím, no, možná právě, aby to nebylo takový to, že ten coach tam zůstane do konce sezóny, ale hodně lidí by si přálo už tam vidět někoho jiného. Pak jsem ještě se zamýšlel nad těma zápasama, co měli posledně, protože Osasuna a Deportivo jsou přeci jenom týmy, které by měly porážet. A jako ty výkony byly lepší, ale právě já moc nevím, jak oni jsou schopni hrát proti těm lepším soupeřům. Villarreal je třeba letos taky úplně strašný tým, ale i tak jim dal 5 gólů, ale to bylo dáno fakt tou šílenou obranou. Když jsem se na ten zápas díval, tak jsem nechápal, protože tam máš hráče, kteří jsou fantastičtí, potenciálně jední z nejlepších, jakože když jsou ve formě, tak jední z nejlepších na světě a oni dělají takové chyby a dělají je v podstatě zápas co zápas, nebo jakože se to nějak sejde, že vždycky třeba jednou za dva zápasy udělá nějaký špičkový hráč fakt jako obrovskou chybu a když se ti to sejde takhle v tom zápase, že třeba 2-3 udělají blbost, tak je to vlastně až překvapivý. Já celkově přemýšlím, proč Barcelona letos dostává tolik gólů, to se na ně dívám. Na jednu stranu já si jako myslím, že loni měli docela i štěstí, oni jako hráli skvěle defenzivně, ale možná dostávali méně gólů, než mohli, ale to fakt jako se moc nedaří, jako ať je třeba Araujo, Cancelo, Koundé, potenciálně jako fakt jsou to skvělí hráči, tak letos každý z nich udělal nějaký góly a není to jako zase tak jistý, tak nevím, je to fakt takový strašně zajímavý tým, někdy bychom si o něm možná v rámci podcastu taky mohli povykládat, protože, já nevím, no, jako letošní Barcelona, jsem z nich fakt strašně zmatený. To já vidím podobně, no, ale zase, pokud se bavíme právě o té obraně Barcelony, kde vlastně potenciálně skvělí hráči nepředvádí výkony takové, jaké bychom od nich třeba čekali, tak vlastně něco podobného to u těch ofenzivních hráčů Neapole, kdy právě třeba ten Kvičak, Kvaratskhelia, a který si loni touhle dobou dělal v těch zápasech na hřišti v podstatě, co chtěl, tak letos mu to najednou nejde. Takže ono je to opravdu takové, že když se to nesejde dobře pro ty hráče, tak potom nehrají úplně tak, jaké jsou ty jejich možnosti. A právě bude zajímavé sledovat to i z tohoto hlediska, protože zase třeba právě Neapoli by možná mohlo pomoct to, že teď v tom posledním zápase, kdy prohrávala s Hellasem Verona, což je zase možná jeden z těch vůbec nejslabších týmů v sérii A, tak i přesto, že dostala ten gól až někdy v 76. minutě, tak ještě ten zápas zvládla otočit, takže to by určitě taky mohlo pomoct třeba se dostanou do nějaké lepší formy, ale opravdu jako tohle to je takový
řekněme, souboj, že pokud jsme se třeba u Interu s Atletikem bavili o tom, že se nám oba ty týmy celkem líbí a že na základě toho máme problém rozhodnout o tom, komu z nich věříme více, tak tady je to vlastně naopak. Tady se mně třeba oba ty týmy tak moc nelíbí, že těžko vybírat, kdo by vlastně měl z nich postoupit dál. Na druhou stranu oba dva zápasy, jak Porto s Arsenalem, tak Neapol s Barcelonou, se hrají až od doby vydání tohle podcastu za 2 týdny, tak třeba právě Barcelona naváže na ty dva poslední lepší zápasy výsledkově a bude to lepší, těžko říct. Ale jinak jsem rád, že jste teda doplnil ještě toho Chviču, protože z něj mám taky takový dojem. Já třeba si myslím, že proti silným soupeřům by dokázal pořád zahrát. Stejně tak ten Osimhen, jakože jo, on bývá zraněný, nemá úplně takovou formu, jako měl loni, nebo celkově ten tým Neapole je v tomhle směru slabší, ale právě proti Barceloně pořád by tam mohli něco udělat. No, uvidíme. Každopádně jsme to prošli dneska celkem rychle. Koukám se, jestli jsme tady něco nezapomněli, ale asi ne. Tak můžeme se společně přesunout na naši Hero uzavřenou část, kde si pokecáme o tom, máme tady vlastně jeden český duel v rámci jarní fáze evropských pohárů, Sparta proti Galatasaray, tak se pobavíme podobně o něm. A celkově jsme si řekli, že bychom se mohli podívat na to, jak Sparta, Slavia a Plzeň, tedy naše 3 pohárové žlízka v ohni, si vedou před jarní části, nebo respektive jak jsou připraveni do jarní fáze. Tak to na Hero Hero, pokud se chcete přidat, tak budeme rádi, je to herohero.co/kopacak, máme tam spoustu věcí, tak budeme rádi, když nás podpoříte touhle formou. Tak já moc děkuji, že jste to doposlouchali až sem a díky Achime i tobě, že jsi tady se mnou byl. Já ti taky děkuju. A s vámi ostatními se uslyšíme zase za týden, nejspíš zase ve středu, kdy vychází další náš podcast. Tak děkuji za to, že nás sledujete, podporujete, ať je to tady na sociálních sítích nebo prakticky kdekoliv, a mějte se krásně.